Další vyřízenou objednávkou je objednávka s číslem 1429, parní lokomotiva řady 555 od firmy Tilik ve velikosti TT. Zvukový dekodér Zimo, zvuk od pana Smutka, Jacek modely, zvučnice naše přímo do těchto parních lokomotiv, jak je vidět na videu z digitalizace. Všechno pěkně naskládaný, zvuk perfektní. Jsou pro ní už dost extrémní, přece jenom je to tým minimum. Takže se tam chudák fajtuje na tom, jak kdyby to, ale